Strana 61, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k diagramu, vytvářejte další úkoly a vyřešte je. Vidím tady diagram, tady to jsou měsíce, takhle jsou to peníze, ale pozor, 10 000, 20 000, tady je jenom málo čárek, to není po tisícovce, to bude. 12, 14, 16, 18. Tohle já si tady napíšu. To mě možná bude. Tohle je 12 tisíc. Tohle je 14 tisíc. Tady je 16 tisíc. 18 tisíc. Takže vždycky to je po dvou tisících. 20 2 a 24 tisíc. Tak, teď jsem si ještě doplnil ten diagram a Pokračuji dál ve čtení. V diagramu jsou zaznamenány příjmy. Aha, ty peníze to jsou příjmy. A výdaje, jak to rozeznám, domácnosti příjmy červeně, výdaje modře. Jaké byly celkové roční příjmy? Ajaj, aj, aj, tak to si teda započítáte vy. Příjmy, příjmy jsou červeně. Tak, kolik byl příjem v lednu? A ještě, že jsem si to tady doplnil. 14 tisíc v únoru 16 000, už si to pište. Březen znova 14 000, duben 24 000. No a takhle si vypíšete všechny příjmy v jednotlivých měsících, sečtete, přerušíte si na to video a za chvíli se podíváme, jestli jste to sečetli dobře. Takže přerušte video a vypočítejte příjmy v celém roce. Červeně. Tak, na co jste přišli? Já si tady udělám takovou kolonku Ačko. Příjmy. Máte? Příjmy. Kolik vám to vyšlo? Tak se podíváme. 210 tisíc? Dobře. Jestli jste počítali. Nebo čekali na to, až já to vypočítám. Nebo ukážu. Ale dobrý. Tak a teďka jedeme dál. Jaké byly celkové roční výdaje? Výdaje jsou modře. Tak. Leden 20 tisíc, únor 18 tisíc, potom 22 tisíc, 20 tisíc. Takže zase přerušte video, vypočítejte. No a za chvíli si to ukážeme. Já si tady mezi tím napíšu slovo výdaje. Tak, čemu jste se dopočítali? Podíváme se, 256 tisíc korun. 256 tisíc korun. Příjmy jsou menší než výdaje? Co to je za domácnost? No, no, je to tady vidět i z toho grafu. Teď to je, že jo, ta červená, ty příjmy je jenom tady. Co to je? V dubnu si vydělali víc, než utratili, a co to je červenec, taky. No, podíváme se na C. Bylo hospodaření domácnosti v pořádku? No, pokud jsou příjmy menší než výdaje, tak je potřeba s těmi výdaji něco udělat, aby se dostali pod ty příjmy, nebo aspoň na úroveň těch příjmů. Tohle to teda není, není v pořádku. Mm, jasný, výdaje jsou vyšší než příjmy. No, a D. Mohla by si rodina vzít půjčku na nové auto, kdyby nezměnila hospodaření? No, to by to hospodaření musela změnit opravdu hodně. Protože buď by si museli začít daleko více vydělávat, anebo by museli daleko více šetřit. V tuto chvíli bych této domácnosti nedoporučoval, aby si tu půjčku brala. Ne, nemohla. Ano, on by jim taky asi při těchto letech příjmech a výdajích nikdo hned tak nepůjčil. No, anebo půjčil, no a potom by to s tou rodinou mohlo dopadnout špatně.